vám líbily vlastně ty videa, které děti udělali a hlavně tady to vítězní? Tak já myslím, že je super, že se do toho zapojou a že jich přišlo tolik a bylo to těžké vybrat a bylo super, že jsme vybrali tady tohle video a že to vlastně hrá. Vlastně v Dosan Areně, kamarádka zařídila, tak tam to bylo takový, bylo to divný, ta prázdná Dosan Arena, úplně jiný než normálně při zápase. A chodíš pravidelně na fotbal? Jo, máme permanentky.